Tak může být. Já bych se zeptal, co to má vést na vůdce, či máme tady kapitalismus, když přece socialismus tady vyměli a k tomu se nikdo nechce vracet. Z toho nepohledu pro mě ta revoluce neznamená vlastně pozemí pro levici, ale katastrofu pro levici, protože levice na ní byla strana nepřipravená, nedokázala ji zpracovat a z moci té revoluce dokázala pravice. Komunismus je zločinná ideologie, a zločinná nacismus. Socialismus je to, co tady bylo, čemu se nikdo nechce vracet. A tím pádem skutečně kapitalismus neexistuje alternativa. Děkujeme za takovou klasickou otázku, tam ještě tam zanímá odpovídat, tak dáme dvě otázky a pak budeme odpovídat. Takový komentář, já to ještě rozšířím, co jsi říkal tady úplně naposled Mája a asi trošku zapadit do dalších úvodů. V zásadě jenom jsou tady věcový strany jako politologicovicový a to tím, že tady jedinou si to neřekl, co jsi tady uváděl. V zásadě jedna strana, to je jako navrhovat zájmu přiživnictví, pak následně tady byly třeba poslední jasný zajímavější, jako jejich, nevím, jestli vtěnou tak realita, ale doufám, že vtip prostě byly jako reakce na starší nepřelého masa, aby se jako ta Filip a jeho prostě výklady, že ho kupují při na vrtech. No a následně to si uvážel u ČSSD jako jeho jejich nechutný přístup prostě jako asi migrace, což prostě nepřijde. Jako levice dělá to, co prostě nevím, asi si prostě vybíl si pravice jeho programa, že si na to obliče jako v jiných stranách, kde nepřišlo nic. Ale asi bych to podotknul, že těm levicovým stranám jako politologicky asi už je to prostě v politiku velice nebaví, nebo jim nejde, nebo jim nechtějí, těžko říct, asi tak nějak kombinace těch tří možností. A proto teďka obě si hlídlo jít do vlády s Kolegerovou. A teď ta vláda jim tak nějak jako s tím se pohřívají v zásadě sami sebe a celkem jako jestli má jim řekl, prostě někdo vláda říct v pozdívání. Teďka poslední poslouka, to více mi jako ČSSD vypadne, což jako těžko říct, jako se to pravděpodobné, ale jako čím dál to tu nabízí se. KSČM se ještě nějak drží, ale to držení se je velmi jako málo 5%. A jak bych řekl, myslím, že to za dlouho další parlamentní, tak jako ten světový pokles jako víceméně se nedostaví a takže může připadnout za tím sám zřetelně a že šanci do toho kartu. No, já úplně nevím, tady se jako predikovat, že se stavili by vládě nebyli, ale myslím si, že by minimálně jako nestratili tak moc, jako ztratili teď, kdyby prostě snadili nějakou věc opozicí a museli a dělali prostě politiku, kterou prostě dřív a svou částečně uměli, což je jako celkem velmi důležitý. A náš něco dalšího, no protože prostě v Česku nic není a zároveň jsem zaznal průzkumy o tom, že reálně třeba nejčastěji s tím mladí lidé, jako reálně s tím jako neidentifikují se s tou svou politikou vůbec, ale zároveň mají jako nějaké věcí hodnoty v sobě pořád ještě. A proto tak nějaké úkoly hledějí třeba tím pirátům, protože prostě jim přijde aspoň něco jako zajímavého. To je třeba část lidí, která dřív třeba měla ráda zelený, protože prostě by byl občas i nějaký stále věcový, pak jako se postuje zelený, víme proč. A teď to už nějak jako to marginální strana, jako bude zajímavé, přijde snad zelený k tomu volu. No a jakože to dělala se třeba prostě kandidátka, ono vstupnula nebo tam podobnýma stranama, který už jako nikoho nezajímají a přijde. To je jako konců, co se to tak tohle, to je jako jiný oblíbenější strana, jako s českým jako tady parlamentu, si myslím, nebo i tak. Takže to zelený se to ne, ale dobře, ještě to ještě dodám. Abych to navázal, tak jako je tady mezi panelisty i teda kupujíku jako část členstva Světečelovice, která teda se snaží o jakýsi, jako je to platforma, která se snaží založit politickou stranu levicovou a reakuje třeba i na to, co říkal tady Zbyněk Fiala, víc, jak jde ta ekonomická situace bez domácností. Mě zaujalo třeba ten příklad, že s tím, že 40% lidí nemá na nějaký čekalý výdaj, tam padlo 10 tisíc. Já jsem slyšel, jako nevím, jaký to jsou procenta, ale myslím, že je to svaře nižší, tím mají na to zkoušet třeba kačku, nebo prostě nevím, jestli kačku, ale taky podobně třeba nižší než 10 tisíc. A to znamená, že prostě vypadne jedna tam jako jedna výplata v domácnosti, ale jednou přijde exekutor, protože prostě nemám pračku, jako si pračku a pak prostě v exekuci, protože si zkoušet pračku. Tak to je asi taky jedna. Tak jenom z pozice moderátorky, jestli můžu něco ještě říct, tak je právě docela jako zajímavý, tak ten způsob, jak se měří vlastně ta ekonomická nestabilita.
snažili vytvořit nějakou jakoby novou příjmy stratifikaci společnosti. A tam vlastně jakoby jeden z těch závěrů je, že prostě jako tady ty třídy, které vlastně jsou tady ekonomickým ohrožení, jsou teda dvě jako ta stárající a ohrožená a dohromady tvoří právě 40% společnosti, takže jakoby vlastně se pojmuje jako v takovýhle číslech. A pak tady byla ještě ta politologičtější otázka, která teda byla vlastně na to, že velice nebyla připravená na to, co dělá Trump po tom 89. roce, a že možná pořád se hledá už těch 30 let. A přemýšlím teda, jestli kdo se panelistů je připraven odpovědět na tu otázku, kterou říkal tady Honza Macháček. Já jsem špatně slyšel, zkuste mi tu otázku ještě nějakou. No jako máme alternativu kapitalismu, když po té revoluci jsme nechali odsoutit socialismus a komunismus? Ne, jasně, tak... Co nastavíme revoluci, to je zajímavá otázka. Docela často se tím zabývají právě v této knižce, o které se tady mluvil, ve které se připravuje program velice radikalizované liberalistické strany, která říká, že vlastně ukoření toho dělnického hnutí bylo taky družstevní hnutí Rochdales, že to bylo nákupní družstvo, kde se ta mizerie toho, že žili z ruky do huby, tak trošičku zmírňovala tím, že nakupovali za velkou obchodní ceny společně a pak si to rozdělovali, či tak s tím družstevní hnutí, kterým jsou některé důležité požadavky, jeden hlas, jeden člen má jeden hlas a společný majetek je nedělitelný, nelze ho prostě zcizit, dá se k tomu jenom přidávat a řada dalších. A to je prvek, kterým se levice poslední dobou dost vyhýbala. Soustředila se spíš na dvě politiky. Jedna byla státní kapitalismus, tedy byl ten komunismus, jo, tak víceméně státní kapitalismus, kde ovšem vznikaly jiný typ elit, které se zase zmocnily prostě toho nejcennějšího a rozhodovaly. A byl pro ně osobní efekt nebo osobní perspektiva důležitější než obecný prospěch. A to běžně se odehrává v jakékoliv politické straně, nebo komunistické, mluví se vždycky o oligarchizaci strany. Že v určitém okamžiku se tam stabilizují mocenské poměry a ta skupina, která je u moci, už tam nikoho dalšího nepustí. Není cesty, protože ona má veškeré páky, majetek a všechny ty triky, vzdělávací prostředky a podobně. No pak je druhá metoda, a tý se říká zdaň a rozdej, nebo zdaň a přerozděl, no tak to je metoda zmírňování hrotů, olamování hrotů na tom kapitalismu. Ale neřeší koncepčně ten problém, jenom snižuje palčivost jeho dopadu. A ta metoda, která by se opírala právě o demokratizaci ekonomie, to znamená, že častěji lidé mají možnost rozhodovat o tom, jakým způsobem pracují, ale nejenom o tom, také čemu se budou věnovat. To znamená, že musí vytvářet nějakou společnou vizi, že si musí uvědomit, musí oni dlouze debatovat, aby byly jasný silný, slabý stránky a co teď a co potom a tak dále. Ten program je docela složitý, potřebuje taky spoustu lidí, kteří něco umí, nejenom kteří něco chtějí, ale také něco umí, to znamená získat je, nebo je vychovávat, nebo si vytvářet nějaký znalostní zázemí, spolupracovat. Tak to je cesta, která se teď nabízí. A my jsme nedávno měli v AZ-ku Alternativa zvolá konferenci, kde jsme si přizvali jednoho takového družstevníka z Řecka, z Kréty, který nám popsal model, který je ještě trošičku zajímavější. A ten se jmenuje navrhuji globálně a realizuji lokálně. To znamená vytvořit určitou federaci globální těch, kteří na něčem pracují, dávat dohromady myšlenky, což ta metoda sdílení prostě k tomu přímo navádí, vytváření programu. Dneska už existuje převod bytů do atomů, ta možnost prostě materializovat určité produkty elektronické, výroba počítačová. Takže ta počítačová výroba to potřebuje samozřejmě
problémy, potřebuje návrhy, potřebuje spoustu zařízení a jejich kombinace a tak dále. Na tom všem pracují skupiny po celém světě. Dělá se to tak, že se problém rozdělí na jednotlivé moduly, na jednotlivé části, které lze řešit samostatně a potom se skládají dohromady. A kdo chce, ten se ujme jakéhokoliv modulu nebo spolupráce při socialistickým rysem. Socialismu je ekonomická demokracie. Skutečná ekonomická demokracie. Ještě k Vojtovi jsem měl jednu poznámku. Je v postpolitické teorii i z empirické praxe je dokázáno, že přijímání retoriky krajní pravice posiluje krajní pravici. Nikdy nepomůže levici, vždycky posiluje krajní pravici. A je to vidět na Slovensku, v Polsku, je to vidět v Čechách. Nikdy to nepomůže levici, protože to není tak, že by byla, že bychom konečně mluvili jako ti obyčejní lidé. Ne. Jako přitakáváte tomu nejhoršímu, co ten systém dovede provokovat, protože rasismus je způsob jako rozdělovat jako obyčejní lidi. Jo, jako normálně pracující, jako rozdělovat a šlát proti sobě. Čtvrté, jako Norčechy proti Vietnamcům, jako proti Rumům, proti všem. Ukrajincům a tak dále. Prostě je to z politika rozdělování. A ta na levici nikdy nemůže fungovat, protože ať už to ty aktéři vědí nebo ne, no, což já si myslím, že problém sociální demokratů a komunistů je často, že nevědí, jo, jaké jsou kořeny, je emancipace člověka. Nemůžete emancipovat člověka, osvobodit ho od všech už ekonomických nebo kulturních bariér a pout tím, že budete jednu část lidí jako označovat za méně cenný nebo za nějaký, že tady nevím, co dělat. To nejde. To je prostě anti-emancipační retorika, politika, jak vyšitá. To znamená, že tím, že se tady snaží někteří zalíbit tomu nejhoršímu, co kapitalismus produkuje, to je rasismus, tak jenom posilují jako ty další strany, které na tom staví, které staví na strachu a rozdělování. Jo? A politiku levice je naopak jako říct, že svět může být jiný a lepší, a že my to dokážeme. Takže ty lidi, kteří jsou tady v háji, nikdy neopustíme. To je to zásadní. Super, tak zvrší nějaké další otázky? Nepodávat někomu něco? Tak tady já. Tak já bych měl otázku asi hlavně na pana Fialu. Vlastně my často slýcháme vlastně hlavně od liberálů vlastně takový klasický argument, že aby vlastně dobře fungovala ekonomika, aby průmysl a továrny dostatečně efektivně hospodařily, tak je nezbytné, aby měli svýho vlastníka, který se o ně bude starat, nebo svýho soukromýho vlastníka, který se o ně bude starat. A my teďka vlastně, my tady máme vlastně poměrně nedávnou historickou zkušenost prostě s divokou privatizací a restitucí a teď vlastně je otázka, jestli vlastně jestli tady z té historické zkušenosti vyplynula v tomhle smyslu nějaké poučení, nebo jestli už jsme dneska v tomto směru jako chytřejší, než jsme byli předtím, jestli už k tomu máme víc co říct, jestli teda soukromí vlastnictví je efektivnější než teda státní, veřejný a jiný. Takže tak. Existuje kapitalistický práv a ta zaručuje rovnoprávnost vlastnictví. A to není úplně tak, jenom že by to mělo být jenom korektní a říká se to proto, aby to nikoho neurazilo, ale skutečně ono nelze se na to takhle dívat. Když já jsem popisoval třeba nějaké ty pokusy těch radikálů v liberistické straně, ale totéž je v demokratické straně ve Spojených státech, že? Ve Španělsku, v Katalánsku, v Itálii, v Emilia Romagna. A ve Francii, Německu, Dánsku jsou většina energetiky na tom stejném principu vlastní produkce. To nejsou věci, které jsou úplně výjimečné. Tak oni soutěží s těmi soukromými firmami. Například příběh toho, jak vznikala první německá nezávislá energetická společnost, která byla vlastně na obcí, tak to bylo bitva o to, aby mohli dostat část rozvodné sítě. A tam se používaly tvrdý podpásovky, ale nakonec až třetí referendum, ve kterém to jednoznačně zvítězili to obyvatelé chtějí, tak tu myšlenku prosadili. Takže boje tam můžou být. Ale nakonec ta spolupráce je možná. Já jsem popisoval ty osobnosti.
nás vytvářeli náš průmysl Baťa, Škoda, Kolbe, nebo osobnost bratr velkého filozofa, jeho žena se jmenovala Poldy, tak podle toho se pojmenovala oceláná. Tam byly obrovské mozky, které a obrovský úsilí, obrovské nasazení, taky tam bylo vlastenectví, taky tam byla snaha pomoct tomu národu. Tenkrát ještě autentická. Pochopitelně, že samozřejmě se hledal i ten ekonomický prospěch, ale spíš šlo to, aby ten podnik přežil a mohl se rozvíjet, protože byla určitá vize, která stále vyžadovala nové prostředky a narážela novou konkurenci. Bylo to soukromé, ale bylo to financováno třeba záložně. A v záloze byly společné peníze, to bylo na vzájemnostním principu. Ona tady byla hodně souhra mezi třeba společnými kapeličkami a potom těmi službami, které se financovaly právě z těch peněz. A nevznikly by, pekař by nemohl existovat. Nebo by tam prostě řada dalších potřebných věcí. Tenhle ten princip zdá se být trvalý. Existuje strašně zajímavá kniha, já ji doporučuji každým přečtení, jmenuje se to Smart Revolution. To slovo revolution vám zaujíme, ale spíš se jedná o to, aby se ekonomika víc orientovala na místo, na věci, které se dělají pro místní spotřebu. To je proti Walmart, taky Smart Mart, takže to je tenhle ten přístup. A tam se vůbec zabývá otázkou vlastnictví. Důležité je, aby to rozhodující podnikání patřilo lidem, kteří tam bydlí. A aby to vyráběli pro ty lidi, kteří tam také žijí. Protože ty se věci se musí dohodnout. Pro ně potom existují ty systémy, které silné demokracie, nebo tak to můžou tam rozvíjet. A můžou tam být družstva, jednotlivci. Já si pamatuju, měl jsem jednu velkou debatu s Františkem Čubou, tak před 5 lety ještě jakž takž v pořádku. A on mi popisoval to svoji vizi jako konsorcium, kde má družstva, má drobné podnikatele a kde co, a ty mají společné služby. Jo, oni si opatří společný marketing, společné finance, společnou administrativu, mzdy, já nevím co, všechno výzkum samozřejmě, a to využívají. Ale to konsorcium má určité pravomoci, takže to může taky trochu koordinovat a usměrnit. A doporučoval taky, aby existovaly obecní tržiště, které jsou zároveň jako místem, kde je průzkum trhu a kde je nějaký společný výzkum. A to by mohlo fungovat na okresní úrovni. Prostě to budování takové té spravedlivé ekonomiky není úplně dáno jenom tím, že někde je nějaký papír a tam je potvrzení, že to je společný. Ale že se ty lidi hodnou a že jsou tam navázaný mechanizmy, které jsou organizací, a pokud možno, že to dělají lidi, kteří se znají a jsou si na blízku. Protože tam ty konflikty nemůžou být větší, ale nemůžou být strašný. Díky moc, tak já přemýšlela nad tím, že ono vlastně tady jakoby různé kdy se dát před jakoby strašně moc. Ještě si dovolím do toho začet poslední věc. Velký problém politologie a obecně teorie státu bývá, že se jako základ klade jednotlivé, co více bude o svobodách a právech a tak dále se nedělí, ale to je špatný. Základem je samozřejmě rodina a širší rodina a obec. To je základ. A když začnete uvažovat z této perspektivy, tak ten jedinec už potom tam má taky zázemí, tam má oporu, protože a to je zvláště také bezbraní. To je nahej vtrý. To není žádná svoboda, to je svoboda vytvíra. Tak ještě nějaké další otázky? Nebo bych tě dostal se odpověď, u které jsi to užil? Jo? Tak máš nějakou otázku? Tak já mám, co nedávno byla na jiné diskuzi, která byla s mezinárodním zvláště stejnému tématu. Tam na konci padla taková zajímavá otázka, kterou teď položím i vám. Doufám, že se budete na ní dobře odpovídat. Jsme to právě si zakončili, protože i čas se nám zakončuje. Protože vlastně, jak jsem říkala, že vlastně těch jako pozitivních vizí, které si budeme představit, právě jak jste mi popisoval, těch je jako hrozně moc a většinou jsme jako dovedeme stotožnit.
Ale často bývá vlastně těžší to, jako jak těm vizím, jako jak rádil si těch vizí dospět, než to, jako co bychom teda chtěli, tak vlastně jak bychom to chtěli vytvořit. A všichni teda pevně věříme, že jako dovedeme společně dosáhnout realizace těch našich vizí. A chtěla bych se zeptat všech panelistů, vlastně odkud berou naději pro to, aby pokračovali ve svojí aktivistické činnosti. Tak začnu od dámy. Tak to je samozřejmě velké téma. A myslím, že vlastně úplně nic mi dává smysl, že každý hledá tu naději sám o sobě, že vlastně se snaží žít nějaký život, který nebude jenom třeba aktivistický, ale bude nějak spokojený a bude mu to dávat nějak smysl a bude vlastně hledat, v čem on sám třeba tu naději prostě může hledat, ale určitě se potom dá hledat naději i v těch komunitách nebo organizacích a hodně jsou pro naději důležité nějaké úspěchy, i kdyby třeba dílčí nebo malé, tak prostě každá věc, která se podaří, tak je vlastně skvělá a může vést k nějakým dalším větším úspěchům. A myslím, že vlastně nejhorší je cílit na nějaké obrovské jako cíle, které potom třeba jich nemusíme dosahovat tak rychle nebo vůbec a potom vlastně dochází k nějakému prostě propadu. No, ale jinak mi přijde, že vlastně nejdůležitější je dbát taky jako o sebe a o ten svůj život a o to svoje okolí. Ale taky záleží na tom, jak se na to člověk dívá. Já mám na chloupě soseda, což je profesor lékařství, který se ale zajímá o politiku osy, tady se když někdy říká, ježišmarja, co tomu říkáš, to je hrůza, říkám, to je bezvadný člověče, konečně to dostává nějaký zajímavý hrát. A bavíme se o stejných věcech, takže člověk nemá propad, nějak moc velký bezvadněj. Tadyž tak přijde se vám, to se nemusí vstát. No a tady je zase musí kultivovat a pěstovat a živý a zalévat, musí se číst a hledat, že? A hledat podporu a využívat. No, tak s tím určitě vlastně se pojí to, že i ta environmentální krize, z který už spousta lidí má dneska environmentální žal a deprese a tak dále, tak je možné brát jako nějakou příležitost vlastně ke změně. Ona určitě k nějaké změně prostě povede a my se můžeme snažit ovlivnit k jaké. A vlastně vždycky je to důležité nějak brát, takže vlastně nevíme prostě, co ta budoucnost jako přinese a můžeme se těšit na to, že je třeba něco dobrého. Tak jo, tak sledujeme řečení za to Majíček. Ne, souhlasím s tím, že je hrozně důležitý radovat se z těch konkrétních vítězství a z těch drobných věcí, které se podejou, to určitě. A mě dodává energie ještě něco jiného. Vlastně na první pohled něco úplně opačného. A to je, když to vemu ještě z jiného konce, marxistická teorie je teorie velkých celků. Je to narrativ, který nám vysvětluje, jak funguje svět, jak fungují dějiny. Je to v zásadě nástroj, který vám říká, že to, co se děje, má nějaký smysl. Že lidé můžou ten svět, který žijou, nějak zásadně ovlivnit, a že je to konec konců jejich produkt. A že na nich záleží, jak ten svět bude vypadat. A že před námi, kvůli tomu, že ten systém kapitalistický je plný rozporu, a že vlastně i za ty ekologické krizi vidíme, že dovede jako roztrh sám sebe a s ním pravděpodobně lidstvo, tak vidíme, že tam existuje konflikt a bojiště, ve kterém každý z nás
má co říct a má to svoje místo. Že bez toho našeho příčení nás čeká katastrofa. A tady ta nevyhnutelnost té změny mě prostě dává energie a smysl v tom, že prostě do toho jdu a že prostě vím, že bez toho se nic nezmění. Ale že s tím, když do toho budeme, bude to společně a bude nás co nejvíc, tak se ten svět změní, jako už se ty záblesky naděje odehrály několikrát v dějinách. Tak v tom já sbírám nekonečně energie a znovu, když čtu jako příběhy lidí, kteří se nebáli a kteří prostě psali, jako doufám, že umřu jako na své, zemřu na své pozici, že se tam, kde mám být, tak a teda zrovna autorce toho decinátu se to povedlo. A tak tam já vidím, jako to nadějí ty lidi bez ohledu na to, jak hrozně riskují, bez ohledu na to, že to může stát život, že třeba jdou bojovat jako společně s kurdama proti jako invazi, že organizují odbory jako v Latinské Americe, když vidí, že je můžou jako zavraždit místní jako gaudeři, kteří jsou najatý korporacema, že prostě demonstrují, když vidí, že je můžou jako zastřelit policajti jako v civilu. Takže znovu a znovu se tisíce těch lidí jako zvedají, organizují a protestují. A že řada z nich jsou lidi, kteří jsou organizovaní a snaží se společně v rámci organizací, které vytváří, posouvat svět jinam. Tak v tom já vidím jako tu změnu. A myslím si, že organizace jako jsme my, jako Socialistická solidarita, prostě má smysl. Právě proto, že bez takových organizací jako se nikdy nic nezmění. Potřebujeme organizovanou sílu a potřebujeme tady a teď, ať už kvůli tomu, aby jsme další výročí, ať už to bude za 5 nebo za 10 let, mohli oslavit v mnohem radostnějších podmínkách, než jsou ty dnešní, aby byla vidět nějaká perspektiva a aby jsme tady třeba měli volební alternativu, jako je skutečná levice, která dovede pořádně zatopit, jako nejen na ulicích, ale taky v parlamentu. Tak jo, tak já děkuji tady všem řečníkům, kteří jsou panelistům, kteří tady vystoupili. Děkuji i vám, kdo jste kladli otázky. A zároveň teda chci říct, že tam sleduje naše bistro. Vy si můžete koupit aktuální vydání časopisu Solidarita, potom nějaké naše další publikace, ale když jsem nestudovala, co tam je. Máme tou pěknou publikační činnost a nejnovější publikace se jmenuje Změnu systému, ne změnu klimatu. A vlastně věc, který dneska máme ji tady, ale můžete si koupit i kdykoliv jindy. A no, a jinak, co ještě, protože vlastně tady ten týden, myslím, že bude hodně o vzpomínání, ale i o té budoucnosti, tak sobotu nikam nechoďte, buďte doma. Ale v neděli ve dvě určitě na náměstí republiky, v rozhodu cukropliky. Tak děkuju.